Tak čau lidi, vítám vás u dnešního videa a pozval jsem si tu jednoho hosta, tak hoste, můžeš pozdravit? Ahoj lidi, já jsem Max. No tak lidi, takže dneska jsem tady s Maxem, tak dneska budeme natočit videjko, tak koukejte. Ty kokos. Lidi a pánové, koukejte se, jak si musíte zabezpečit basement, takže jdem to okradou lidi brainoty, jo? Koukejte se. Lidi, já vám musím nastavit mobil, snad to vidíte celý. Já to vidím celý, ale musím to posunout. Jo, a lidi, ukážu vám tutoriál na si zabezpečit výzkum. Jo. Lidi, já dneska získal mýho prvního Brainrot Goza. Tralala. Jo, já jsem tam dal kód a mu tam spadnu, že jo? Jo. Pojď. Jo. Tak jdem zabezpečovat. Tak pojď. Počkej, já musím nakoupit. Pojď sem do mý bejsky. To mě to střílí prostě. Jak to buglí. No, to nepovedlo se to. Maxi, kde je tvůj nejvzácnější Brainrot? Lavaka. Tak já ti před něj dám trapu. Tak, máš tam trapku. Aha, vidíš? Ty zamysně. Lidi, já mám 5 trapek, takže já musím nastražit tedy Maxovi. 1, 2, 2. Máš 2 trapky. Tak to nestoupí jak blb zase je. Lidi a páne, a koukejte se, jo? Já umím zaprosit. To mám. Co? Tak, nemůžeš se hejbat, že? Hell no. Please, Maxi, já už mám 200 milionů. Co? Jsi říkal. Že už mám 200 milionů. No a ty máš 40 bilionů. Ty kokos. Mám. Máš 40 bilionů. No, měla jsem. Máš, stěbijáčku. Jo, tak to. Já říkám, že jo. Jsem věděla si. No, takže to mám ukáže, jak si dávají trapy na to, na brainoty, jo, takže ukaž to, no. Co? Já jsem se chytil. Ty vole. Tak počkej. Tak, já tě osvobodil. Lidi, ještě vám můžeme ukázat fígl, jak můžete okrádat reální hráče. Takže, lidi, takže koukejte. Vy, tak si dáte pryč prostě pleskačku, jo, koukejte. Vy si vlezete do Brainrota, až vlezete do někoho cizího bejsky, tak já to teď budu simulovat u Maxe, jo. Tak koukejte se lidi, jo, u mě. Koukejte, když chcete okradnout lidi, jo. Lavaka Saturno Saturnita. Lidi, já už tady natočil takový jedno video. Musíš jít rychlejš, prosím tě. Tak počkej. Co? Lavaka Saturno Saturnita. Trollero, tralala, No, a je to. Takhle můžete okradnout lísket, takhle zdarma, třeba takhle, koukejte, jo?
ti to pak vrátím, jo? Koukejte. Jo? On si mě koupí, koukejte, jo? Počkej. Já si to koupím. Frigo Camelo. Nezavírej si bysku, jo? Tak jdi dopředu, jo? Jdu čekat na brainroty. Tak, takhle vám to ukázat, no. Ne. Takhle. No ale musíme nechat, jo? Da, Takže da, takhle da. vám to ukradnem. Tak. Já se nedostanu z bejsky. Hej, kámo, já se nedostanu z bejsky. No, kecám. Trolero, porkodela. Rychle, musím stealnout mýho trolero. Lidi, ten týpek mi ho ne... Lidi, mám svýho brainrota, no nic. Hej Maxi, těšíš se, až získáš tu káru novou, co tam je? Už ji mám. Uka. Tak, Já jsem ji získal už včera. tak mi ji pojď ukázat. Jo, taky vzali mi. Lidi, tak omlouvám se, že už musíme končit. My vám to dotočíme někdy jindy. Tak čau. Maxi, řekni to. No. Jo. Tak čau lidi.